Čau, já jsem Dan a v létě v roce 2024 jsem se rozhodl, že bych mohl přejít z nejvýchodnějšího bodu po ten nejzápadnější, pešky přes Česko. No a jaký všechny dobrodružství se mi staly, koho jsem potkal, tak to všechno můžete vidět tady v tom videu. Tak jdeme na to. Jako první jsem se vůbec musel přepravit na nejvýchodnější bod. No a pak mohlo začít nové dobrodružství. Tak jo, tak je tady další výprava. Já už jsem v Jabunkově, což je tak 10 km ještě od toho nejvýchodnějšího bodu. Ale teďka mě ještě 2 hodiny pršet a potom by to mělo být fajn, ale v noci měly být bouřky. No a na to teda jsem se připravil tak, že jsem se ještě podíval raději na mapu a předěl jsem si tam přístřešek. Nejvýchodnější obec Bukovec. Tak to už jsme blízko. Tak jo, tak jsme prý blízko. Tak tamhle jsou už hranice s Polskem. A něco to vede doprava. Jsou tady takový ty typický domečky, kde jsou vždycky ty Vietnamci, co tam prodávají bude všechno trpaslíky a takovýhle blbosti. A za 2 hodiny jsem se dostal až k nejvýchodnějšímu bodu, odkud mohla začít moje velkolepá cesta. No, abyste pochopili, kudy bude víc má cesta, tak tady odsaď někudy tu jde přes Beskydy, pak to tady prostě střihneme Olomouc, do Prahy. Z Prahy to střihneme do mého rodného Rakovníka, potom bych to hodil na chatu a potom půjdeme na cílovou rovinku. Tak jo, tak jsem na nejvýchodnějším bodě České republiky a je 1. srpna 2024. Tak jo, tak já si myslím, že můžeme jít na to. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Tak jo, tak já už jdu od nejvýchodnějšího bodu. Chvilku jsem se tam teda chtěl počilit a pak tam začali chodit lidi. Tak jsem se jednoho týpka zeptal, jestli by mě tam teda nevyfotil, abych to měl origo. No, můžete se podívat sami, jak mě vyfotil, jestli je to dobrý nebo ne. Mohlo to být lepší. A já jsem si říkal, že to je jedno. Mě to ještě tolik čeká, že... Po cestě jsem objevoval i valašské zvířátka. A že jich nebylo málo. Ovečky tady cházou. Tak jo, takže dneska už mám vlastně jediný cíl a to dojít k tomu přístřešku, co jsem si našel. Tak kdyby náhodou pršelo, ale ono se to furt mění, tak doufám, že nebude. Nebo... Kdyby vás zajímalo, co to bylo za přístřešek, tak to byl tento přístřešek nad Milíkovem. Je tady napsáno, že tady je kaplička, tak třeba tam bude voda, já už bych se docela napil. A kaplička byla opravdu jen kaplička. Ale místo té vody jsem dostal tak 3 štípance od komádu, takže se to fakt nevyplatilo, já odsud jdu pryč. A po cestě jsem i viděl takovou menší přípravu na svatbu. Tak to tam se oddává nějaká svatbička fejková. Tak jak jsem šel z toho nejzápadnějšího bodu, tak jsem šel a na tom záběru, jak jste viděli tu svatbu, tak podle mě, jak jsem se ještě koukal po cestě, tak se tam dneska bude někdo ženit, takže zrovna na 1.8.2024, když já startuju svou cestu, tak se někdo žení. Jabunkově 5, to znamená, že už mi chybí jenom 2/3. To z takhle jdu, do Jabunkova, jenom tady vidím koníčka prostě, no, mezi barákama a svačí zrovna. Tak už jsem zpátky v tom městě, tak teď už jenom jít nahoru.
koukal jsem se na mapy.cz a po cestě měl být pramen, který se jmenuje Vojtěch. A já bych se docela napil čerstvé vody. Ale je to hnedka vedle kolejí, což je docela divný. Koukám na to. Tak to tady po kolejích a tam někde vzadu by to mělo být, tak já to zkontroluju a koštám to. Naštěstí byl pramen Vojtěch normální pramen a já jsem se mohl fajn napít a pak pokračovat cestou k přístřešku. Tak jdou, je to tam? Koukejte na to, to je vončo, ještě pojede vlak. Chtěl sice na matonka vydrží do roku 2135, ale asi vezmu čerstvého Vojtěcha. Jako jde to. A Vojtěch bude. U pramenu jsem si tak doplnil flašku a já už jsem se blížil k místu, kde jsem chtěl spát. Dávám tady odpočinek v jedné z nejhezčích čekáren, co jsem kdy viděl. No. To je fakt pěkný. Tak už jsem tady, jsem extrémně splavený jako svině. Je tady ten přístřešek a já přemýšlím, já nevím, asi to bude v pohodě, ne? Že když to spojím a hodím se na to stan, to se nebude špatný snad. Já si chci trošku vyspat, prosím. Ok, jak jsem se rozhodl, že tady si to opustím a že půjdu ještě výš. Kiláček je nějaký další a vypadá líp, jako je to podobné, ale vypadá to líp a nevypadá, že by tam bylo tolik komárů. A já nechci stavět ten stan, tak jdem. Povedlo se mi dojít až k přístřešku, ale byl jsem tak splavený, že jsem se navečeřel a šel jsem spát. Šel jsem sám, ale víc vám k tomu řeknu až zítra. Ještě vám sem hodím, kolik jsem ušel kiláků, ale umírám. Aspoň tady na tento večer mám kamarády. Tak dobré ráno, včera jsem tady nakonec spal tady. Chvilku jsem si říkal, že si rozložím jakoby stan vevnitř, ale jenom tu síťku. Ale pak jsem se radši nakonec řekl, že ne. Že se bojím, že by mě tady chytl někdo ráno. A tak teda jsem tady spal tamhle s kravičkama. Tady cinkali celou noc. Je 6 ráno, já jsem spal vlastně teda kousíček nad tím, co jsem se koukal včera. A vyrážím dál, protože do Prahy je to ještě tak 10 dní cesty, no. Tak jo, tak já už vyrážím dál. Bylo to fajn místo, bylo tady tak 3 komáři, takže pohoda. Koukal jsem se, jak jsem včera mluvil o té průtrži, tak ta bude zítra, nebo dneska večer a bude jakože velká, tak já doufám, že to nějak přežiju. Od Beskyd jsem opravdu nevěděl, co mám čekat, protože jsem v nich nikdy nebyl. Ale musím říct, že mě velice nadchly a fakt jsem si to užil. Tak jsem ušel od Jablunkov na Vsí, železniční stanice 11,5. Bohužel mapy mi moc nepřáli. Jsem rád, že mi to ukazuje, že mám jít rovně, ale to nic není. Tam prostě strom. Mám jít. Naštěstí mé orientační schopnosti nejsou na bodě mrazu a tak jsem si i tak našel svou cestu, jak jsem se dostal dolů. No říkám si, že bych šel tudy, ale tamhle někdo dneska pracuje. Nic, tady ta cesta nebyla úplně sranda, ale naštěstí je tady bývalé koryto řeky nějakýho potůčku, tak se snad dostanu na cestu. Tak přišel jsem odsáď a našel jsem těžařskou cestu, no. To ono je 10 ráno, jak jsem se spotřený jak včera, protože tady ta cesta
Tady ta cesta, to je horší než někde na PCT. Tak já jdu celou dobu nahoru a pak zjistím, že jsem někde tamhle měl zahnout a tamhle dojít. Tak já jdu. Nevím, jak to je vidět, ale slyšel jsem tady ten krpál, on to vypadá na té kameře jako docela fajn, ale fuj, tady těch 10 kiláků dneska budou ty nejtěžší kiláky podle mě za celou cestu. A po cestě jsem se alespoň na mapách CZ našel nejbližší studánku. Jo, tak jsem došel ke studánce, tak jsem se aspoň propíchl všechny puchejře, dám chill a půjdeme dál. No. Tak jo, jdem si tady najít vodu od nějakého pramene. Zase jsem změnil svou mapu, svou trasu. Prakticky vlastně půjdeme přes Olomouc, přes Pardubice a pak do Prahy. A je to stejně 350 kiláků odsaď, takže ještě to je celkem dlouho. Tak jo, já už budu razit dál. Jsem si propíchl ty puchejře, ale ty bolí teďka extrém. Dneska to bude těžký, nevím jak si já puchejře, mám ještě 300 pady, ale on to jak bude. No a mapu jsem změnil ještě tak 10krát za svou cestu a puchejře, to jsem ještě ani nevěděl, co mě vůbec čeká. Po cestě jsem šel kolem vodní nádrže Morávka a pak jsem došel do vesnice Pražmo, kde jsem si hnedka šel dokoupit zásoby. Byl jsem si koupit pití. Může docela vedro. Tak začíná pršet. Sedl bych si tady do té roury, ale je to tam zaházený, takže... Tak pokračuju dál v cestě, zkouším za sebou 20, tak bych chtěl dát ještě těch 15 a 12 hodin, takže no, času ještě. A z toho ještě ani nic nebylo. Pomalu jsem se začal loučit s Beskydama. Tak jo, vypadá to, že Beskydy už tak nějak končí, takže díky, čau. A po cestě jsem se šel ještě vykoupat. Tak jdu tady u řeky Mohelnice se asi trošku vykoupat a pokračuju. Tak jsem se lehce vykoupal, jenom málo a razím dál. Tak jsem v Janověcích v obci Zbojníka Ondráše. Sice nevím, kdo to byl, ale asi byl za Velký Moravy. Tak já už jsem se zase posunul a dám zase odpočinek, protože vedru jako prase, už jsem zase spocený, takže jsem se koupal možná úplně zbytečně. Už dneska jenom 10 jdu se natáhnout, tak ať si bydela. Počkej, jdu k vodě, najednou je tady kořička, tak si jich pár vezmu. Tak jo, tady za stůl si hodím tak půl hodinky chill, s ním kukuřici dám bydela a pak vyrazím dál. Tak mapice jsme ukazují cestu takhle po hlavní silnici, ale nevím, jestli tam budeme mít dál projít. Tak jo, dostal jsem se sem a jdu dál, ale extrémně se bojím a budu mega spěchat. Bohužel tato trasa přes mapy.cz se moc nepovedla. Tak jo, předběhl jsem to tamhle. Naštěstí nic nejel, ale rychle odsaď zdrám. Než mi tady někdo chodí. Zdrhl jsem odsaď. Radši půjdu tudy tu chvilku. Radši křoviskama než po dálnici. Naštěstí jsem se z toho hrozného místa dostal a nakonec jsem potkal i cestu, která vedla do vesnice. Já jsem úplně mrtvý, protože jsem zase šel úplně extrémní cestou, já nevím, co to fakt dává za cesty. Tyjo. Tak tady je to jasný, buď dolů, nebo nahoru, hodil jsem to naopak, ale to je jedno, už jsem dneska taky mrtvý. Tak jsem zjistil, že ve vesnici, která je 6,6 kiláků ode mě, tak by měla být večerka, která je do 7, takže mám 2 hodiny na 6,6 kiláků a jsem docela zničený, tak doufám, že to stihnu a koupím si pití. Začíná už pršet, jak jsem říkal, že budu v té předpovědi, ale doufám, že tam bude nějaký klid, že nebude pršet furt a furt spěchám k tomu Chťamanovi. Koštu jablíčko je vynikající, takže tady beru další. I takhle vypadá realita pěšky přes Česko, prostě za každého počasí úplně mokrý, ale prostě pospíchám pro vodu, protože jinak jsem bez šance, že?
Udělal jsem lehčí zastávku, taky si vezmu bundu a běžíme tam. Ještě po cestě jsem se tady utrhl švestky nejspíš. Tak to nemyslím švestky. Já jdu a to jsou moje štrsové, prostě čus. Nechcete jít se mnou pro fantičku nebo pro něco? No to ne, já jdu. Jdu a najednou se podívám dolů na boty a já vám to musím ukázat, prostě mě posral pták, ty vole, po cestě. Tak tam asi, že tady kradnu, nebo já nevím. Já už vím, co to je na té botě. To není od ptáka. To je mejdlo, když jsem se jmenoval. To tak trošku úplně nejde pryč. Tak k panu Vietnamcovi půjdu takhle, no. Co mi to promene. Sice jsem mokrý jako prase, ale vypadá tady teďka úplně krásně. Když jsou ty hory v opadu. Tady jsou ty Kozlovice tady tam. Naštěstí jsem do Kozlovic dorazil zavčasu a tak jsem si v klidu mohl jít nakoupit. A povedlo se mi tam potkat prvního dobrýho člověka na této cestě. Tak už mám nakoupeno a potkal jsem tam jednu starší babičku, se kterou jsme prohodili pár slov. Ona se mě ptala, že odkud jdu a kam jdu, jak jsem říkal. No, já tady jdu od toho nejvýchodnějšího bodu po té nejzápadnější pěšky přes Česko, ona jako tady přes Brdy na Balašsku, prostě říkala babička, já jsem říkal, ne, to je až ten nejzápadnější bod a ona, a kde to je a já, no, jak je až, ona, no, tak mi paní dala za to džus, že jsem si s ní takhle popovídal, což je velice fajn, já jsem měl problém s vodou, s pitím a teď mám problém s tím, že toho mám tolik. Ale děkuju moc. No a pak mi ještě říkala, že jsem věřící, mě to tak jsem říkal, že moc ne, že spíš mi babička a ona, no, radši by se tamhle měl jít pomodlit do kostela, když nevíš, co tě čeká, no. Tak já jsem tady na vrcholku a přemýšlím, jestli mám jít tam někam nahoru, a to je blíž k cestě, anebo tamhle to místo, prostě tady vzadu, jak jsou ty stromy, tady. To pak bude legendární, já tam musím, sorry. Sice si zajdu, ale to bude vonče. No a to místo, kam jdu, tak se mi líbí proto, protože to nejspíš bylo ve videu od vagabondů na cestách, které jsou odsaď. A to bylo jak cestovat do 10 letech a myslím, že se fakt jako líbilo. No a teďka se tam podívám a rovnou vidím možná i na Frenštát pod Radoštěm. A ještě takhle po cestě shrnou, že Kozlovice na mě udělali jako tyhle dojem neuvěřitelný. Prostě na vesnici, to má i posilovnu, jako moderní, všechno to vypadá fakt pěkně. Tak já už razím a se přibližuju k těm stromům. No neříkejte mi, že tady to není nádherný, tyhle. No sen. No jasně, že to je tady. Přesně tady to natáčeli. Tak tady si postavím obejvák. Tamhle vzadu je Frenštát, úplně tam. Teď to normálně rajsnut. Samozřejmě by se dalo přispět ještě této chajdě, která tady je. Ale já se chci radši tamhle na té louce natáhnout, abych ráno viděl ten výhled. Jo. Tak jsem tam postavený. Jdem se natáhnout. No. Tak vítejte u mého houstůru, mého obejváku. Tady mám chálky, co jsem si koupil, tady ten džus jsem dostal. Je to tady super, tyjo. Večer jsem ještě vyndal drona, abych měl nějaký záběry. No a ty záběry vypadají úžasně. Je extrémní vykřice, už 100 metrů nad Adavolem Dolní Moravě. Teď se to snažím nějak držet. Co vám tomu řeknu? Tento den jsem ušel 41 km, ale vůbec jsem nevěděl, že ráno na mě přijde taková vichřice.
jak je asi 5 ráno. A je extrémní vichřice, takže jsem se rozhodl to přestěhovat do tadyto domečku. Můžeme se na to až ráno, já jsem chtěl, že to je extrémní zima. Tak jo, už je ráno, 7 hodin, ale furt prší. A je extrémně jako vlhko a já mám všude mokrou ve stanu, mokrý kalhoty, všechno, no. Nevím, jak to udělám. Tak jo, je 8 hodin, den 3 a já tam nemám povodeň, já vám to musím ukázat. Prostě tady všude je voda, plus mám mokrý spacák a naštěstí jsem se přestěhoval do tady té chajdičky, ale mělo by přestat jako asi foukat až tak v 11, což já už radši půjdu. Podívejte se na to počásku, tyjo, tady je zima. Rychle dovnitř. A vlastně jsem vás ani neprovedl sem domečkem, no, takže tady máte, jak vejdete dovnitř a tady mám stán a všude tady jsou takhle jako lavičky, tam jsem si poházel věci. Tady třeba půl hodiny ještě budu a pak vyrazím dál, protože teďka to nejde. Tak tamhle ten týpek, který ho právě vidíte, tak s ním jsem trošku pokecal. Frajer jsem prostě přišel a tak mi říkal, že tady bydlí dole. A že... No jak mi říkal, jak tomu tady říkají místní, tady tomu místu, no, tak jsem mu říkal, že jsem to viděl na YouTube. A že když jsem šel kolem, takže tady půjdu přespát. Tak zbaleno. A pomalu vyrazíme dál. Tak dneska mám celkem dost vody, kterou jsem dostal včera, takže si to snad užiju, ale bude to těžký ten batoh. Tak jo, tak razíme směr rovně, nebo jako tam je Frenštát, tam to jde do Olomouce. Tak tamhle jsem včera spal, no. Tak jo, můj plán dnu 3 je ten, že bych se chtěl přiblížit k Olomouci, abych tam zítra došel. A šel bych do Mekáče a tam bych dobil úplně všechno prostě a vyčilil. No a to je vlastně všechno, no ale vyrážím v 9, takže pro mě je docela pozdě. Tak uvidíme, kolik dneska ujdem. Teoreticky jsem vlastně ještě nevysvětlil, co se stalo v noci, takže já jsem si řekl, že si postavím stan na tom kopečku, že nechci být v tom domečku, že chci ráno vstát, tam mít ten výhled. Sice jsem viděl, že bude jako pršet a že bude vítr, ale jsem řekl, že to bude tak drsn. No v noci na mě tak trošku padala ta stěna a extrémně pršelo a já jsem najednou takhle si spinkal pěkně a najednou cítím mokré nosy. Ne. No, tak jsem se potom rozhodl, že to přestěhuji radši do toho baráčku, že už mělo vlastně podle meteoradaru končit jako déšť, tak jsem se tam přestěhoval, tam už jsem to dožil a teďka jdem do toho Frenštátu. A ten týpek říkal, já nevím teda teďka si to úplně nejvíce pamatuju, že tomu místu říká jako u 4 věží, protože tam jsou vidět 4 věže jako kostelů od toho, což je pěkný, no bohužel já teďka nic nevidím. Cesta do Frenštátu je bohužel jen po silnici. Speciálně jsem tady Frenštát pod Radhoštěm. Tak mám jít tamhle za řeku a tam dál. Mým plánem bylo skočit si do infocentra pro známky. A tak jsem prošel centrem Frenštátu a razil jsem směr Olomouc. Frgávy tamhle prodávají. Konec Frenštátu. OK, tak tady ve Frenštátě jsem si koupil turistické známky pro tátu. A tak nějak jsem to prošel, je to pěkné město. OK, takže Valašsko na mě udělalo fakt pěkný jako dojem. Fakt krásný Frenštát, to kde jsem spal, to bylo fakt super. Tak tamhle do té budky jdu hodit první odpočinek. Protože na trávě sedět nedá, je to brutálně mokrý. Aspoň tam. Tak jsem tady na ten chill. Tak dávám chill. A pak vyrazím
k městu jenom Hranice a to je třeba 20 ode mě kilometrů. Jak tady tak sedím, tak najednou vidím, že tady dělají soutěž o nejlepší guláš. To je hodně zajímavá nabídka. Tam je vlastně to místo, kde jsem spal úplně závisí. Tento den jsem začal pociťovat první bolesti. A to nebylo moc fajn, protože jsem se chtěl co nejdřív dostat do Olomouce. Tak jo, já jsem tady někde na louce a musím se pauzu, protože už mě extrémně bolí záda. Takže nevím, jak to dojdu do toho Olomouce zítra. Asi to dám až v pondělí. Přespím někde před Olomoucí, protože do Olomouci to je ještě odsaď takových 80. No. Musím říct, že jak jsem vyrážel až v 9, tak už jsem moc nechtěl. Ale touha dojít co nejdál byla silnější. Tak jo, tak jsem v nějaké vesnici za Novým Jičínem, ale já nejdu do Nového Jičína, protože já jdu tady za mnou nějaký kopec a tam. Našel jsem si takovýhle fajné místečko na odpočinek, tak tady se natáhnu. Ok, tak dneska teda jedu směr Bohuslávky a někde za Starým Jičínem to položím, a nevím, já jsem to říkal, ale mě vlastně vedly dvě cesty, jedna byla ta delší a ta byla přes Bohuslávky a pak tam byla kratší a ta by zase šla po dálnici a my jsme nechtěli jít prostě jako po dálnici, to, co jste viděli včera, to bylo hodně drsné. Tak je tady cesta k pramenu dalšímu, nějakému asi, tak já ho zkusím. Tak jo, je to celkem fajn, normální voda. Tak teď jsem se chtěl vykoupat, ale je to celkem bažinec. Tak já se propichuju po Chejře, takhle taky nějak vypadá mé noha po 100 kilometrech. Tak jdu si tady uprostřed něčeho najednou. To je prostě veřejná knihovna. Knihovna v Udolíčku, hnedka takhle naproti koním. A to je pěkná, je super. Tak jsem tady vyšel z lesa, já jsem tady zabahněný extrémně. A tamhle vidět dálnice a kousek doleva, tak já bych čekal, že tam zrovna tak je už Olomouc. Tak jo, protože já mám špinavý kalhoty, tak musím trošku jít umýt. Tak já už budu přeprat sem do té vody, protože to mám odepínací, což je velice fajn. A teďka no. Ukážu jsem si ty nohavice takhle přivázal v báglu a pak večer nechám uschnout, až budu ve stanu. Právě se přede mnou zjevil Starý Jičín, ale tam se nejdem podívat, protože by to zabralo dost času. My pokračujeme dál směr Olomouc. Dneska mi ten den dává docela zabrat. Naštěstí se tento den vylepšil o 100%, a to díky lidem, které jsem potkal. Tak teďka se mi stala úplně úžasná věc. Jdu si tamhle po cestě, už tam mě bolí nohy extrémně. No a najednou tady vidím týpka v zahradě a on mi říká, nechceš jabka? A já, tak jo, tak jsem šel tady do té zahrady, tak jsme si povídali. Dal jsem si tady, no jsem si tady hodně, on mi dal hodně jablek, to vám ukážu, to je neuvěřitelný. Ale je to fajn týpek, že prej si teďka dálkově studuje archeologii, no ne archeologii, možná jo, něco s keltama říkal a já jsem říkal, že jsem z Rakovnicka, on, že teďka tam uberou na hledá nějaký prsteny, ale říkal mi, pojď si tady a jdi, kdy chceš. Já přemýšlím, že bych tady i spal, ale to nevím, no. Asi budu dál. No taková klasická otázka, na kterou se mi každý musí zeptat, proč jdeš sám? No, jaký další magor by vyšel teďka na skoro 3 týdny přes Českou republiku? No, jsou to prostě čerstvý jablíčka, takže kdyby týpek viděl tady to video, tak mu fakt děkuju. Odpočinul jsem si tady. A jste prostě bodec, no. To je bomba prostě. Já začnu myslet na to, že vlastně skoro nemám nic k jídlu. Jsou jablka zdarma. Tak já jsem vyrazil a oni ještě za mnou přijeli a mi hodili buchty čerství. Šéfes, to vidíte, tyjo, tak jste zabil prostě. Koukám, já jsem mít jako král večer. Mám si džus od babičky,
dám si buchtičku. Čerstvou, ne čerstvá ještě. No teďka se mi stalo, že jsem šel pod mostem a tam najednou na mě začal mluvit z kamery. Okamžitě opuďte tento prostor a furt se to jako zvyšoval, jako furt to. Jinak mluvil jako, že teď hned. A já jsem si říkal, že to můžu normálně obejít, to bylo podejít, to bylo pod mostem, tak jsem rychle to podešel a za mnou tam hnedka stejně auto, takže prakticky to mají k ničemu. Mňamka, prostě po 3 dnech normální jídlo. Na nějaký tyčinky, taky chlebíčky, ale divím takový ty. Jo. Tak já už mám po večeři. Já jsem úplně přejedenej teďka. Ještě tomu tak 6 kiláků. Lidi, co je tady ten hrad za Novým Jičínem? Myslíte, že to jsou Hochwaldy? Tamhle taky další velké město, tak kde to jsem sakra tady všechno vidět? Tak to je taky pěkný. Tamhle jsou Hochwaldy a tamhle je Valašské Meziříčí vzadu. OK, tak to je Starý Jičín, ta zřícenina hradu. On to není moc dobře vidět, ale je to on. Tak jdu na své místo, ale najednou tady vidím, že se dá jít zrovna do toho rybníka. Tak jdeme hodit nějakou sprchu. Tak jdem na to. No perfektní, jsem vykoupaný, jako v hotelu teďka. Jdu akorát na pokoj, který si musím sám postavit. To je těžký. Tak jsem si postavil stán tady kousek za vesnicí, myslím si, že tady asi budou nějaký senky. Ale jinak pohodička, tady se vyspím dobře. Tak jo, tak já už jsem si tady našel místo, to už jsem asi natáčel. Ale všichni komáři by chtěli dovnitř, no tak to ne. Tak jsem se to tady pěkně připravil. Se najíst a jdu spát. Tak jo, já už jsem si to udělal obejvák a tím pádem já půjdu spát a uvidíme se zítra. A ještě tady najednou je normálně hejno komárů, ale lítají tady všude. Jdou po mně. Tento den jsem šel od Frenštátu pod Radoštěm až k vesnici, která se jmenuje Polom. Tak dobré ráno, koukejte, co tady mám za kamarády. Tak jo, já už jdu zbalit stán. Vyrážíme pomalu dál. Tak jo, já už mám zbalený stán a už jsem připraven. Dneska musím se dostat někam před Olomouc a to někde položit, ale fakt nevím kde. No. Dneska mě bolí nohy z těch puchejrů, takže nevím, kolik dám kiláků, ale rád bych si skočil někam do restaurace, nabít powerbanku a najíst se. Oni tady ve vesnici Polom mají pítko. Tak to je geniální, tak to jdu. Tak je to fakt. No, je to úplně pěkný, ale... Prostě pštros. Dnešní první chill dne tady na konci vesnice, protože dneska to bude náročný den, dneska bude vedro a je to těžký. Už jde za mnou, já radši zdržám odsaď. OK, tak jako obvykle se zase změnil plán. Půjdeme do velkého újezdu, poté po cestě za 24 kiláků a skočíme do restaurace. Normální stezka podle map.cz. Tady to budu mít tak 20 klišťát. Ještě k tomu včerejšímu večeru, tak jsem ležel vlastně u pole a na takový louce. No a za první mě tam nalezlo asi 20 slemáků na ten stan, který jsem potom musel schodit. Ale hlavně tam bylo hejno komárů, třeba 30 jich tam bylo. Ale naštěstí jsem se skoval a ty sosáčky si tak maximálně mohly olíznout sami. To jsou prostě 2 zaběhlý slepička. Prostě cesta. Nebojte slepičky, já jdu dál. Tak jdem hodit chill.
A jdeme dál, tam z toho obejít. A jdeme tam. Tamhle, jak vzadu vidíte tu dálnici, takhle tamhle, tak to je D1. Tamhle tím kopcem vzadu, to je tam vzadu, tak tam je přesně to místo, kde si chce dát oběd. Tak právě jsem u legendární D1, já ji nejspíš budu muset prodejít. A je to tady, no. Teďka jsem si pustil hudbu a úplně mě to nabombilo normálně, prostě. Zase jsem zpátky v náladě. A nakonec tu D1 nepodcházím, půjdu vedle ní. Hnedka tady vedle D1 je asi stará D1. Jo, ještě když to nebyla D1, tak se asi do Prahy chodil tudy. Ale ne, tam je to napsaný Římský most. OK, tak já tady dávám odpočinek na konci vesnice a koukal jsem se a ten hostinec kam jdu, tak má otevřen do 10, takže krásný. Akorát jsem se koukal na počasí a mělo by zítra pršet, což jako ráno, což je hodně blbý, nebo dopoledne. Micinka tam. Tentokrát se mi stala věc, která mi potvrdila, že dobrý lidi ještě existují. Zase mi stala celkem fajn věc. Je tady týpek vedle mě. Zastavil a zeptal jsem, jestli nechci vzít, jak jsem říkal, že jdu pešky přes Česko, ale je vidět, že dobrý lidi ještě jsou. Po cestě jsem šel kolem hradu Kunzov. Po chvíli na to se mi stala velice nemilá věc. Dneska je to úplně v hajzlu, já si vyndávám z peněženky jehlu, abych si propíchl puchejře. No a já ji tady ztratím. Nevím kde, nenajdu prostě. Je to ještě extrémní dálka do té vesnice. A dneska mi bolí záda, bolí mě všechno. Dneska to není vůbec dobrý. OK, tak začíná nám pršet, já už jsem si oblíkl stan a v té hospodě budu tak ve 3, ve 4, spíš ve 4, protože je to fakt náročné dneska. More, ty předpovědi fakt jako lžou, nebude pršet, co? Jsem právě dorazil za Šlachkova. Tak jo, já nevím, jak to je vidět, ale teďka jsem šel do toho kopce, strašně jsem umíral a hned začal pršet, jo, tak jsem si vzal náblek, bundu. Pak mi tam ukazuje, že musím jít cestou k silnici jednou, no a tam samozřejmě co by tam bylo než bodáky, anebo prostě mokrý listy, takže já jsem brutálně mokrý, mám všechno mokrý a jsou už 3 hodiny, takže blbý to. Teďka to je zrovna mám výhled na celý kraj a vzadu je po mě vidět Olomouc. Ok, já se skovávám před deštěm tady u stromu, protože tady to nikde nejde se skovat a prší jako blázen. No, dneska je to blbý. Já jsem začal mě bolet jako pravý rameno hodně, jak vždycky držím ten mobil, nebo když to nasazuju na pravý rameno ten batoh. Pak mě extrémně bolí jako nohy z těch puchejřů. A jsem extrémně mokrý a ještě bude pršet. To znamená, že má pršet v noci, jo. Naštěstí jsem se i přes všechny problémy dostal do vesnice a tam jsem si mohl dokoupit zásoby a jít se najíst. OK, tak já už jsem po jídle a byl jsem tady ve velkém újezdu v té hospodě v centru a na mapách jsem četl nějaký jako špatný recenze na to. Dokonce když jsem šel, tak jsem slyšel cyklisty, že se o tom vyjde špatně. Tak jako podle mě tak špatné nebylo, to asi tím, že všichni tam dávají pizzu, tak ta pizza je špatná. A teďka jsem, že předtím bylo pravý ramen, teďka mi bolí levý a jdu se najít místo aspoň. Tak já mám tady mapu, já jsem tady v tom velkém újezdě a chtěl bych tady do Deskabátu. Tam bych rád přespal, tam to vypadá, že tam jsou nějaký lesy, takže by to šlo. OK, tak já podejdu tady ten most a tam je potom louka zatím, tam bych se mohl vyspat. Teď takhle to tady vypadá. Tyhle, kam to jdu, tam nevidím nahoru, ne? To jsem dobré pokazil, protože jsem lidi chodil na záchod. Ale OK, já to nějak zvládnu a jdu dál. Tak fajn, mám mokro v botách, ale dostal jsem se sem. To je super, docela fajn někde.
OK, tak jsem asi našel louku, kde přespím, ale tamhle vzadu jezdí traktor. Ale tady to nevypadá, že by jsem moc krát jezdil, tak já půjdu někam tamhle, ať někdy tak nevidí. OK, tak já už jsem si postavil svůj obejvák. Tento den byl celkem výzva, ale já už se těšil do Olomouce. Tak dobré ráno, je 6 hodin, já jsem se tady celkem dobře vyspal, asi 5 nebo 6 hodin naspaný, ono to moc nejde spát. Ale je to fajn, dneska teda bych chtěl přijít Olomouc. Koukám si to ode mě 15 cháků do centra, což je fajn. Rád bych si šel něco nakoupit, i do Teska nebo takhle někam. A dneska to přejdem, no. Tak jo, já už mám zbaleno. Tady dost komárů, takže bude čas vyrazit dál. Za 15 cháků jsem v Olomouci, takže dneska to vypadá velice dobře. Když už takhle jdu do společnosti, jak jsem si vzal nový triko. Protože tam to smrdí extrémně. Tak jdem dál. Tamhle dole takhle jsem byl skovaný. A tady jezdil zemědělec někam doprava furt. Večer ještě. Už jsem i urvala trojnožka. To znamená, že už asi nebudou žádné záběry s tím chozením a jdu tamhle vyhodit. To je blbý, ale tak nebyla tak drahá. Tak pár záběrů si udělal dobře. Teďka už je po ní. Tak přede mnou je v dále, on to moc není vidět na té kameře. Olomouc už nejsme daleko. Teď už by to mohlo být trošku vidět vzadu. Je to tam. Tak je to tady oficiálně, tamhle Olomouc. Jsem tady. V Koopu jsem si dokoupil všechny zásoby. Okay, tak já jsem tady před Olomoucem v nějaké vesnici a skočil jsem si tady do Koopu nakoupit pár základních potravin. To jsem si koupil někde v Albertu, ale takhle to asi lepší. No a po cestě jsem potkal tady toho fajn dědu, který mě pozval na pití. Nezamčo nezajistím, tak oni chodí ho tedy zháněl zahrady, víš co myslím. Nevíte, kdo by to tady prodával zahradu. Ne? Jo, takhle no, víš co myslím, vylezl tě dovnitř, pojď. OK, tak teďka se stala celkem zajímavá věc. Jdu tady směrem na Olomouc a jenom potkám takového děda, mám sluchátka, on se mě směje, najednou začne něco říkat, jak se sundám a tak si povídáme, že já jdu pěšky přes Česko, ale on si hlavně chtěl pojít, takže furt mi něco říkal. A tak mi řekl, pojď na Malou, takhle mi furt ukazoval. A no, já nevím, a mě ještě není 18 a on. A po chvilce se mi zase ptá, pojď na Malou, tak mu řekl, tak jako ochutnám to. Tak jsme šli, on mi tam začal jít tu štamprlu, já jsem mu říkal, ať mi dá málo, že to fakt nejedu. A tak mi teda dal lehce, ochutnal jsem. No a pak mi začal povídat o tom, že tady máme vybít komouše v Praze. Jo, to mi řekl, takže povídal, já jsem tam byl asi půl hodiny, furt nám něco říkal. Jako fajn děda. Po návštěvě u dědy jsem se dostal do Olomouce, když jsem měl jeden cíl, a to nabít si své elektronické zdroje. Okay, tak já už odcházím z Olomouce. Byl jsem tam v tom Mekáči, dobil jsem si tam něco a pak jsem po cestě ještě jsem musel zastavit, abych si prokousnul Puchejš, protože už mám tu ten špendlík. A to bylo teda jako, to už jsou bolesti ty vojení. Ok, tak já tady čelím pod stromem a právě jsem tady zalepit nohou, protože to ani není Puchejš, to je prostě odřený a bolí to jak prase normálně. Tak já už jsem za Olomoucí, tak jdem pryč, tak 2 hodiny, tak ještě chvilku budeme chodit.
tímto okamžikem se naštěstí loučíme s dálnicema. Tak to mi vůbec vadit nebude. Tak čau. Tak já tady pod mostem takhle dávám chill. Koulíka. Dneska je to těžký ten den. Tak jo. Já už asi vím, kde budu spát. Koukal jsem se. Tak 10 kiláků ode mě, tady za horou, tak je vesnička Bohuslavice. Tak mi napadlo, že tam by to bylo fajn, protože je 16:50. Takže tak 3 hodiny budu chodit ještě. Tak jo, tak já jdu do Bohuslavic. Ale už vykouklo sluníčko a je tady vedro more jak někde na pláži v Rio de Janeiro. Ok, tak já jsem nedošel ani do té vesnice, do které jsem chtěl, protože mě bolí nohy, tak jsem si řekl, že se radši odpočnu, protože přede mnou ještě celkem dlouhá cesta, tak tady mám bágl a jdu si tady postavit stán. Tak jo, já už jsem ubytovaný tady v lese. Dneska jsem asi chtěl dát i víc, ale myslel jsem si, že dám míň, a potom jsem chtěl dát víc, ale už mě začaly jako bolet nohy, to nechci riskovat tím, že před námi ještě dost dní, tak to dneska zakempím tady a půjdu spát dřív. Tak dobrou noc. Tady máte kilometráž, kolik jsem dal někde vlevo. Tak dobré ráno. Dneska je 5. nebo 6. den, já už ani nevím. Ale dneska bych se rád prostě šel směr Polička. Kolik dám, to nevím, ale trošku mě už bolí záda, takže to nechci nějak přepálit. Tak jo, já už to tady zbalím, tamhle nahoře byla silnice. Jsem spal tady, pohodička. Ok, já mám zbaleno a vyrážím dneska dál. I tak já vyrážím dál. Vzal jsem si nový ponožky, takže mám, že to bude líp. A už mě moc nebolí nohy, spíš mě bolí ramena. Tamhle vzadu jsem dneska nocoval a tady je silnice, po který pokračuju dál. A tak jsem vyšel směr Svitavy. Dám tady chill v Polbramicích, někde na lavičce. Dneska nespěchám. Tak oficiálně jdu do okresu Prostějov, do okresu Olomouc. Po cestě jsem sledoval místní kulturu. No jo, do Hvozdu 2 tam přesně jdu. A když tento den bylo tak krásně, tak jsem se začal sušit oblečení. No tady jsou fakt krásný výhledy jako. Ve Hvozdu jsem si šel dokoupit zásoby k místnímu Vietnamcovi. Přicházel jsem přes obec Ludmírov a všiml jsem si pole, kde bylo tak 100 balíků slámy. Normálně jsem našel super věci, hele, plátky. Ty jsou furt potřeba. Teď jsem tady na konci kladek se natáhnu někde v trávě a dáme si obídek. To je taková hostina. OK, já jsem se koukal a tu horu, co vám předtím ukazoval, tak si musím přejít, tam měl by tam být 2, pak bych měl být někde pod Svitavama a to bych rád přespal, je to nějakých takových 15 kiláků, ale do kopce, no. Já to zkusím, jak půl 3. Tak se na to podívejte, tamhle vzadu přes ty hory jsem přešel a já razím dál směr Svitavy. Snažím se jako chill, protože umírám. To vedro je hrozný, na nebi ani mráček. Tak před mnou se nachází Arnoštovský vrch, který má 600 metrů nad mořem. A ten musím dneska obejít, abych přešel tu poslední horu. Tak já jdu asi půl hodiny nahoru na kopec a zjistím, že jdu úplně debilně, vole. Tak to jsem fakt super, vole. Díky tomu, že jsem zabloudil, tak jsem viděl aspoň tady tu pěknou louku. Ale já jsem v tu chvíli z toho vůbec nebyl šťastný. Jo, dostat se z té louky, tak do toho jsem dal
doslova krev a pot. A teďka ještě vyběhnou tu 600 a zatím to někde utábořím. Díky tomuto zabloudění jsem ale našel večerku a tak jsem měl pitíčka. Ok, až začínají první problémy. Nefungují mapy CZ, tam neukazují mi, kde jsem. Ještě si nějak cestu mám, doufám. Ale vůbec nevím, kde jsem. A nefungují mapy, já mám poslední 10% nambilu a nechci se zastavovat, abych se to nabil, protože 7 hodin a za hodinku a půl mám. Doufám, že to nějak dám. Jdu na pole a končím. Třeba druhá krev v žilách. Cesta, to tam je. Jo. Těžká cesta nahoru, ale my to dáme. OK, já pospíchám na to místo, kde chci spát, ale protože mám tak 5%, tak se s vámi dneska rozloučím. Zase vám tady vyskočí, kolik jsem ušel a kde jsem spal, asi jestli si to pamatovat. A když tak vám to natočím zítra ráno, tak čau. Tak jo, tak teď jsem si našel místečko, je to hnedka u cesty, takže možná ráno někdo půjde se psem, ale myslím si, že mi nic nemůžu říct, že to je na čel. Tak dobré ráno, už je středa, jestli se nepletu. Já jsem na cestě už 6. den, no. A spím tady někde u vesnice, tam je nějaký odpočívadlo. Přeběhl jsem ten kopec a pak jsem ještě rychle doběhl někam sem k vesnici. Tak jo, já už tady sedím na lavičce, nevím, kolik je to vidět, protože za mnou je slunce. A dneska bych chtěl přejít k Hlínsku, tak se to jmenuje. Protože vlastně to KK jsou takhle 2 čtverce vedle sebe. Tak já bych chtěl jít jakoby k prostředku a někde bych to tam přespal a zítra bych to prošel. Tamhle jsem takhle spal. Tady je cesta, tamhle byla vesnice. Tak já vyrážím 6. den, směr Hlínsko, ale dneska mě bolí ty nožky, no. Budu se dost pomalu začínat. No jo, tady jsem v té vesničky dneska spal. Taky jsem tam ráno potkal, když už jsem odcházel z toho místa, lidi, kteří mi říkali, že se tam starají o tu trávu, o tu cestu. Jsem jim říkal, že fajn a potom mi říkal, že nějak jezdí s Trabantem všude, že to je nejlepší auto, který může být. Tamhle vzadu jsou vidět Svitavy, tak někde tamhle jsou potraviny zatím vzadu a já tu takhle podejdu, tady tu silnici. Musím říct, že si hledám fakt super cesty, jak se dostat na druhou stranu. To je geniální. Tak jsem tady, u nějakého Svitavského mostu. Tak teďka to bude bolest po těch kamenech. Tak jsem udělal nákup tady. Pokud v životě zkusím energiťák, tak uvidíme, že jsem power off. Tak jo, já jsem si nakoupil jídlo a pokračuju teďka tady na zastávku, kde dám čel, protože už je to těžké, protože potřebuji něco upít. Nakonec jsem nevydržel, jak jsem se takhle sedl jenom k cestě. Dávám tady občerstvení. Tak jsem zase přesvědčil, že energiťák už nikdy. Říkal jsem, že to možná bude lepší, ale mi to fakt nejede tady to. Radši nějakou šťávu nebo něco. Podívejte se na to, tyjo. Není to krása. Pohodičkový dopoledne, na procházce, na dovče. Tento den bylo tak 30 stupňů a jediný, kde jsem se mohl skovat, bylo u kukuřice. No a takhle to tady vypadá, prostě nic, jenom vedro. No a tamhle jsou Svitavy a tamhle naproti jsem spal, tyjo. Fuj, to je dálka. Přede mnou, když to není moc vidět, tak se tam nachází vojenský prostor a já si jdu počít tady do trávy, protože je vedro. Tak to je on, ten vojenský prostor. Nevím, jestli to může natáčet, ale máte svůj prostor takhle s krásným výhledem. No a já už jsem tak 3 kláky od poličky. Tak to je fajn. Polička je před náma a já jsem tady na poli. Ztratil jsem se teďka v lese, že ty cesty tam prostě nejsou vidět vůbec. Ale dostal jsem se naštěstí pryč, i když mi to chvilku zabralo, příště radši půjdu po silnici a zajdu si o kousíček dál. I když jsem zabloudil, tak jsem se po chvilce dostal do poličky.
Ležím tady v parku u Lidlu, nebo parku jako malinké místo, to je, jestli dneska neumřu, tak snad už někdy, tyjo. Tady je vedro extrém. Potom jsem prošel centrem Poličky, šel jsem si skočit do infocentra a pak jsem šel směr Hlinsko po hlavní silnici. Tak jo, přešel jsem Poličky, nebo Poličko, nevím. A razím dál, musím se odpočnout, že fakt vedro. Fuj. Jdu si tady po cestě a najednou máček. Tak ho vyzkouším. Naštěstí jsem povedlo, že jsem šel po cyklostezce a když cyklostezka skončila, tak tam opravovali silnici, takže auta nejezdily. Fajn, tak díky té práci na silnici jsem tady úplně sám. Tady mám svůj pruh teďka. Tak tady si jdu docházet bytíčko. No, tak ten obchod je zavřený a frajerka se mi tam regulárně vysmála za sklan. Tak já pokračuju, tam nějaká benzínka za 5 kiláků. Ještě tady měl otevřenou druhou benzínku, takže se napapám. To je kafíka. Tak jo, nový okres, Rudim. Super. Tak jo, viděl jsem tamhle u cesty tady tu pěknou louku, jak jsem si říkal, že bych to tam hodil někde, tak jdem tam. To je celkem fajn, mám tady takovouhle svoji louku, tak ani nevím ještě, kde to postavím, ještě přemýšlím. Ok, já už si krásně chillím v tom, ve stanu, protože vedro, já jsem podle mě, oni na mě všichni jen koukali, protože jsem úplně červený. No to je jedno. Koukal jsem se a podle prstu prostě na mapě jsem si odhadnul, že za 3 dny bych mohl být v Praze, ale já se ještě musím vypočítat. Mám postavený stan, jdu si dát pochoutkáč, co jsem si koupil u paní Vietnamky, který jsem měl celý den v batohu, že bude teplej jak polívka. Tak tady to je pro mě takový luxusnější jídlo dneska. Dneska se dopřávám. Tento den jsem si držel dobrý tempo 38 km. Tak tady jsem takhle spal, takový pěkný louce, přitom tam hnedka byla cesta do vesnice. Tak jo, dobré ráno, už je to trošku na mě vidět, že cestuju ten týden. Já už mám zbaleno, spal jsem tady na té louce a dneska můj cíl je přejít KKO Žďárské vrchy. To by bylo úplně ideální. Takhle z začátku dne ty nohy vždycky ještě tahají, takže to je těžký. Tak 5 kiláků a pak snad pojedu bomby. Jsem ve vesnici Krouna a tady je hnedka benzínka, takže se tam jdeme skočit nějaký mělky se vyčili. Tak jsem tady před benzínkou, mám tady bagetku a 2 vody, protože ty byly nejlevnější, stály 30. Já jdu pochálovat a vyrážím dál. A radši bych si dal třeba vajíčka nebo něco, ale tak bageta je taky jídlo. Tak dochálováno. Já jsem zase úplně plnej. A razíme dál. Přeběhl jsem přes kopec a dostal jsem se do Hlinska. Tak jo, před mnou se právě nachází Hlinsko. A tady všude už jsou KKO Žďárské vrchy, takže to budu muset proběhnout. Projdeme městem a razíme dál. Tak jo, já už se nacházím ve Rváčově, takže tady asi bude Mortal Kombat nějaký. No co to vidím? Odpočívadlo. Tak tam si jdu natáhnout. Tak si takhle jdu a najdu tady koupáníčko. Takže bych se šel tamhle vykoupat. Já jdu. Vykoupáno, s tím jako nový člověk. Takže pokračujeme dál. Hned zatím, kde jsem se koupal, tak byl skanzen Veselý kopec. Tak jsem prošel skanzenem Veselý kopec, moc jsem to neužil, ale vykoupal jsem se předtím, takže jsem šťastný. Vypadá to, že jsem ženou bouřky, takže
protože to slyším, ale podle předpovědi nic nemá být. Já jsem to sem kouknout a to by bylo jinak blbý. Na předpovědi jsou bouřky a déšť jako extrémní. Takže já si jdu vzít povolák, bundu a jdu pokračovat, protože já musím dneska dojít co to chákávo. Je čas jít do pracovního, už začíná pršet. Já doufám jenom, že nepřijdu ty bouřky, protože úplně nemám rád, ale jdeme na to. Tak dávám tady chill. Nějaký zastávce, ale brutálně prší a koukal jsem si, že další zastávku mám tak za 5 kiláků, tak uvažuji, jak to udělám. Jsem furt plně spocený, ale ten déšť je těžký. To bude třeba ještě 3 hodiny a pro mě 3 hodiny už jsou skoro dojít tady za to chákávo. Po tomto momentu se mi stal jeden z nejkritičtějších momentů na této cestě. Protože takovou bolest, no to jsem ještě snad nezažil. To je jako fakt super cesta, díky Mapy.cz. Neexistuje to jak na PNT někde. Tak jo, dostal jsem se z toho, ale byla to ta největší bolest s těma takovýma puchýřema, co tam mám, takový nebotě. A takový ta cesty už fakt jako, nebo takovouhle prostě cestu už fakt nechci. Já nevím, proč tady nemůže být ani turistická dolů, vole, fakt, teď to nikdo nepoužívá. Tak jo, a já tady sedím na silnici, protože tady prostě nic nejezdí, to je mrtvý. A tady je ta cesta, to bylo zase něco. Ta cesta neexistovala, prostě neexistovala, nula. No já jsem se to snažil nějak teda projít, ale tím, že já mám takový, já nevím, jestli to jsou puchejři nebo nějak zadřená prostě kůže, kterou jsem se ještě roztrhl, takže chodím, podle mě tyhle, byla to bolest a dneska ještě jak 10 kiláků dám, fakt půjdu spát. Tak jsem si takhle našel louku, tamhle mají nějakou teda asi akci, tam je nějaký rybník vzadu a tamhle je silnice, tak to hodím tady na té louce. Tak jo, stan je postavený, já tam furt slyším nějaký lidi, ale jsem to bude jedno. Dneska jsem teda ušel 40 kiláků, že totální střelu, což jsem rád. No a myslím si, že by nám to mohlo vyjít za 3 dny do Prahy. Uvidíme, doufám. Jak dobré ráno, je 6:45. Já to za chvilku pobalím a vyrazím směr Kutná Hora. Cestou bychom měli jít přes Čáslav, takže tam si dám asi kebábek nebo něco, mám celkem hlad. No a uvidíme, za 3 dny bychom měli dorazit do Prahy. Tak jo, já jsem byl u Vietnamce a koupil jsem tady chlebíčky, nějakou čokoládku, Monstra a najednou tam vidím tady to překvapení. Tak to musíme zkusit. Jsem to koupil, stálo to 100 páďů, ale dneska má být vedro. Teď jsem ve Vilémově, ten Vietnam asi přesně tamhle. Já si tady chillím někde před obecným úřadem. Tak já si dám ty chlebíčky a dobrou chuť. Tak jak vidíte, už jsem v pracovním, ale já se budu smát poslední, protože až bude to vedro, tak už nebudu červený jak rajče. A je to docela styl. Jak si tak koukám, tak do Čáslavy už ten 12 kiláčků. Taky to tady dám tamhle, Středočeský kraj, moje domovina. Teda ne okres Kutná Hora, ale Středočeský kraj. Super. Pak už jsem jenom došel po hlavní silnici do Čáslavy. Jsme tady, Čáslava vás vítá. Prošel jsem centrem a pak jsem šel ještě na oběd. Tak jo, opět za mnou. Jdeme směr Kutná Hora. Tak akorát jsem došel do Kutné Hory, abych si stihl skočit do infocentra a tam jsem mohl nalít vodu. Tak já už jsem v Kutné Hoře. Sehnal jsem všechno, co jsem potřeboval, to byly známky a dolít si vodu, čímž paní mi pomohla v infocentru a teďka jdeme směr hlavní silnice Praha. Konečně. Tak takhle to tady vypadá, no. Kutnohorsku. Tak já jsem našel zlato, podle mě. Kousek od silnice, tamhle vzadu možná bude louka. Vykoupat a spát. Tak jo, já už jsem vykoupaný
Jdu si postavit tam do zádu někam stát, protože tam to vypadá jako louka. Tak jo, tak nakonec jsem tady u toho rybníka, protože je takový pokošený. Je tady krásný západ slunce. No a tímto krásným pohledem se s vámi loučím pro tento den. Zítra už se přiblížíme k Praze, už budeme u Říčan, jestli to povede, a pak už bychom šli do Prahy. Tak dobré ráno, já nemůžu moc mluvit, protože tady na rybníku už přišel první rybář. Tak já to pomalu zbalím a za chvilku odjedu. Ještě ráno jsem povedal to, že když jsem stál, tak na mě tady mávnul ten rybář a čekal, že mu jdu pomalu schytnout rybu, že by prý chtěl fotku, ale že sám že to nefotí. Takže tady byla až taková komická situace, že já jsem chytal rybu, no. Tak jo, dnešní cíl je dojít k Říčanům, je to 35 kiláků po silnici, tak já vyrážím. Tak já jsem byl tam v klopu, když jsem koupil, hlavně zmrzlinu, to už bude rozdrcená. Ale dneska bude vedro 30 stupňů. Tento den nebyl ani moc záživný, protože jsem jenom chodil po silnici. Až na jednu výjimku. Právě se nacházím u památníku obětem nacismu a jdu se tady odpočinout nahoře. Tak jsem tady obětem nacismu a padlým bojovníkům v boji za svobodu. A tamhle odpočívadlo. A povedlo se mi to, že jsem šel tady přes obec, která se jmenuje Šťánice, a potkal jsem takovou partu borců, kteří byli opilí, no. Tak chtěl ten můj slamák vietnamský, jak jsem říkal, že ho nedám. A tak jsme se bavili, jako jsem říkal, že jdu pěšky přes Česko, odkud jdeš? A no, tam jak je ten nejvýchodnější bod, jak je Polsko, Slovensko, trojmezí s Českem. A potom tam přišel ještě další, který říká zrovna, že má chatu u Rakovníka. A on mu říkal, ten frér, ten jeden, říkal tady tomu druhému, ty vole, teď on jde z Polska. Ty jdeš už z Polska, jsi už ve Středočeském kraji. Jsem říkal, a hlavně jsem si říkal, tyjo, ten neuvěřitelný, to jsem ještě za polovinou kousek. Ještě borci říkali, ať se na to vykašlu a jdu radši s něma chlastat. Já jsem říkal, musím jít, borci, sorry. Je to tam, nevím, jak jste vidět, okres Praha východ. Jsou 3:45. Dneska je extrémní vedro, takže nejdeme moc natáčet a prakticky chodíme jenom po silnici, takže není nic. No, ode mě tady tak 8 kiláků, tak je Lidl, což je dobrý, a já už tam na místo, kde chci spát, jenom 11 kiláků a jsou 4 hodiny, takže mám ještě celkem dost času. Já když bych na to šlápal, tak bych tam byl asi hned, ale dneska fakt mě bolí ty nohy a puchejře. Tak já vyměňuji ponožky, protože tady tu, co mám na sobě, tak tady tam je přeže úplně blbá, s ní se mi vždycky stávaly taky blbý věci. A on to tak extrémně spocený. Ty krása. Tak jsem byl tady na nákupu v Lidlu. Byl tam pan security, tak jsem mu to tam nechal tam vágl a nakoupil jsem dálečky na večer. Tady to je fakt český sen, jsem spálený, ale to aspoň vody jsou ale jinak teplý. Jsem skoupil nějakou coconut water, že jo. Já jsem zase takhle byl, to je no. No, abyste pochopili, jaký mám teďka problém, tak mě brutálně začínají bolet nohy. A brutálně v tom bolej ani ne puchejře, ale jak jsou prostě už seškrában. No a pak jsem měl problém, že ráno se mi tady rozbil zip. Ustanu, takže to celý den nosím takhle, můžu z toho vypadnout tyčky, protože jsem blbý a nezavázal jsem si to. No a pak byl problém, že já jsem to měl celou dobu přichycen tady dole, tady byly takový očka na přichycení, ale ty se urvaly,
Takže jsem to musel teďka udělat takhle improvizorně a snad s tím dojdem do Prahy a pak nějak pořeším. Tak jo, já jsem postavil stan, je to tady takhle hnedka nějaký menší cesty a když bych šel tam dozadu, tak bych došel k té hlavní, takže tady je to fajné. Tak si dám, pánové, vagamundskou stěnu a to je pařížský salát se 3 tyčinkama z Lidlu. Takovýhle je můj výhled a bych řekl, že fajn. A dneska jsem vůbec nechtěl natáčet, protože jsem totálně mrtvej. Protože bylo vedro a ničil jsem se v těch botách. Mám docela problém s těma botama. Ale zítra je to 20 kiláků, abych došel vlastně k Sagře. To je krásné, to si odpočinu. Tak jo, tak s tím čau. Tak dobré ráno, je 6:45, já jdu posnídat a dneska vyrážíme do Prahy. Tak jo, tak jsem se jako správný vagabund poradil. Takhle to mám přichycený toho bágu. Tady pobalím věci, odpadky a razíme pryč. Se svojí kuchající chůzí jsem razil směr Říčany. Samozřejmě odpadky si jdu poctivě vyhodit do koše, když to máš za 3 kiláky třeba. No co to tamhle vidím, hlavní město Praha. Tak já už se oficiálně nacházím v Praze. Teďka už jenom přejít tady tu dlouhou silnici a někde tam potom odpočívám. Tak dávám čileček tady u silnice, protože je extrémní vedro, tady Praha bude rozpálená. Ale už to je jenom 17 kiláků. Já dneska se na to těším snad. Tento den jsem vůbec nepospíchal a dokonce jsem to snad i užíval, až na to vedro. Já si tady chilím někde u školy. A ještě to mám 10 kiláků, což je v pohodě, ale má být dneska 30 stupňů. Tím pádem tady v Praze to bude rozpáleno, bude tady tak 33 bych čekal. Tak já jsem se byl tamhle nakoupit v Albertu a tady u nějakého paneláku si to s ním. Vozím s tam i sushi, to jsem viděl poprvé, že by sushi takovýhle právě v Albertu, jak jsem to chtěl zkusit. Ale to je brutální bordel. Je to zajímavý, ale bylo to jedno z nejlepších sushi, co jsem kdy měl. Protože to bylo čerstvý, tam Fred to dělal u pultu, takže bomba. A tohle je pražský dream, rozpálená voda, rozpálený beton. To je teplejší než čaj. Tak jo, já už jsem dneska došel tam, kam mám. Jsem tady v parku a počkám, až ségra přijde z práce. No a jsem brutálně spocený. Ale koupil jsem tady u Vietnamce, vycházím na Sprite, takže jsem fajn. Tak já se vám rozloučím a vyrazíme zítra směr Rakovník. Tak já jsem teďka v bytě sám, ležím si tady na zemi v kuchyni. A už nemůžu. Když už si takhle chillím na zemi, tak se snažím trošku poléčit nohy, protože tady mám takový bolístka. U ségry jsem si konečně dal pořádnou sprchu a opravdu odpočinul, což bylo velmi super. OK, tak je 7:40, já už jsem se vyspinkal, razím dál. Teda bylo to drsný, že ségra mi říká, že jsem dá 2 sprchy a teďka tam bude deratizovat po mně. Ale to nevadí. Mám to dům 57 kiláků, takže to rozdělím na 2 dny a dáme to. No a jednu věc jsem neřekl. Tady z Prahy už mi zbývá jenom 200 kiláků do konce. Takže už poslední třetina. 2/3 už mám, 1 mi chybí. Tak tady ten týpek byl asi trošku bezdělák. Chtěl přičet nějaký prachy, tak jsem mu něco dal na jídlo, že prý nemůže chodit. Ale to je jedno. Říkal jsem, že budu hodnej. Že peněz mám dost. Tak jdem nahoru a půjdem tady přes most, přes který jsem jel před 11 dnama. To je on, jdem tam. Tamhle je Pražský hrad a já už překračuji Vltavu. Tak tamhle vidíte
Vyšehrad a tam dole je Podolí, tam dělají nejlepší kebábek v Praze. Tak já tady chillím v Praze v zahradě Klámovka. A je to náročný ta Praha, ještě mi zbývá tak 10 kiláků. Tak jo, já už se nacházím v části Prahy, která se jmenuje Břevnov. Ty, to je strašně daleko, vole, to je na Břevnově. No, tak tam nejede do píči. Konečně nějaká pokojná cesta v Praze. To je ten Břevnov. Tak já jsem ready odejít z Prahy. Už to není tak daleko, už to budou tak 2 kiláky a jsem tam. Tak já se právě nacházím na Bílé hoře. A už ty nohy celkem tájí, už mám za sebou tak 12 kiláků. Tak je to tady, jsem na konci Prahy na Ruzini a půjdu v směr Hostivice průmyslová zóna, takže doprava. Oficiálně jsem přešel Prahu, konec Prahy. Tak tady je krásný hostivický rybníček a já půjdu podél tady. Tak já už opustím Hostivice a jdu v směr Unhošť. A hnedka tamhle vpravo je letiště Václava Havla, takže tady někdy prolítávají letadla. Já se tady chillím na zastávce hned před Unhoštěm. A dneska je ta silnice celkem rozpálená, cítím, když si šáhnu na boty, jak jsou horký a taky vidím na sebe, jak jsem spocený. A to je na tom ta zábava, ne? Už jenom 18 kiláků a je půl druhý, tak já dneska nepospíchám, užiju si to pohodička. Jediný, co tady je, tak je vedro. Jsem tady, jsem v Unhošti. Jdem to tady projít a jdem se sednout někam do stínku. Je vedro, ale byl jsem v Coop skoupit nějaký pitíčka, tak jdem do stínu a pak vám to řeknu. Tak jo, jsem tady v Unhošti v Parčíku a jdu si vypít merindu, kterou jsem si koupil v Coopu, protože prvně jsem si nechtěl kupovat, ale dám tak rozpálený jako třeba boty, všechno. To nejde. Tak poslední obec dne, Družec. A já už tam sám už mi to tak 6 kiláků, už je pohodička dneska. Brutálně umírám, jsem mokrý, chodím na slunci. Tak já se tady za Družcem odpočinout a tamhle vidíme kladenský věžáky vzadu. Tak já jsem tamhle tady u Tuchovický navážky. Přemýšlím, jestli budu spát tady nebo až tam dojdu, ale tak kilák navíc a kilák bych si radši ušel, tak asi půjdu dál. Ok, tak já jsem asi našel spot, je to tady takhle, když vyjdeš z cesty a takhle se půjde pod lesa, tak tady bych si to hodil, tady je celkem velký prostor na to. Já už jsem tady vyvalený, tamhle ještě vzadu, když to není úplně vidět, tak tam jezdí někdo s traktorem. Ale tady to vypadá krásně. Tak já mám spaníčko postaven, pohodička tady je. No a tímto se chci vám pro tento den rozloučit. Dál budeme pokračovat zítra, kdy už dojdu domů. Tak se aspoň odpočinu. Tady prostě frér vítá. Vidí mě právě. Tak dobré ráno, tady od Tuchlovic, já už to pomalu balím, protože bych rád byl co nejdřív doma a odpočinul si. Tak zemědělce se překazil cestu, protože já jsem se dostal tamhle rovně. Teďka jestli přes to půjde chodit. A ono to půjde podle mě. Tak k cestě jsem se dostal a míříme dál. Tak toto je velký luxus, tato cestička. Já samozřejmě jsem přišel z pole, odkud jinak. Ale to je fajné. Tak tady to je vidět, cháká při Oklácku. Dneska jdu celkem rychle, jak vím, že je to domů jenom 20, tak tam chci celkem bejt, no.
Od Tuchlovic, kde jsem spal, jsem to měl domů už jenom 20 kilometrů. Jako každý den jdu po silnici, ale naštěstí takhle v 8:30 ránko tady moc aut nejezdí. Tak já jsem tady takhle na rozcestí, kdybych šel doprava, tak se dostanu do Lán. Tudy mě to vede k Rakovníku. Tak už si kráčím po lese. A za chvilku už to bude značený žlutou a to mě mělo dovízt skoro až do Rakovníka. A taky, že mě ta žlutá dovedla až do Rakovníka. Po cestě jsem viděl i nějaký krásy Křivklácka. Tak domů už to zběla tak 11 kiláků. Já jsem si tady našel takovouhle dřevěnou boudičku, kde si posedím, vyrazím, myslím, že tak ve 2 tam jsem. Já to nechci nějak se hratit. Tak podle map.cz by tady měla být jakoby žlutá a já mám jít tudy, ale tady to je žlutá. No, já jdu prostě dál. No a tuto cestu u Rakovníka už moc dobře znám. Tak jo, já už tam domů tak 4. A tady to je fakt fajn cesta. Já tady chodím dál, takže už to znám. Je to vlastně stezka za Bartonickým rybníkem. Kdybyste to někdo chtěl projít, tak je to fajn na běhání, i na chození, na cokoliv. No a poslední zastávka dneška je tady Studánka, která je hnedka vedle Bartonického rybníku. Tak já se jdu dojít a popít si. No a tímto okamžikem jsem se dostal domů, kde jsem si mohl odpočinout a další den vyrazit. OK, tak já už dneska vyrážím na svůj další den, jeden z těch posledních. Býváme tak 150 km dokonce. A dneska si pojem trasu, kterou už jsem natáčel na YouTube a to bylo to pěšky na chatu. Takže to bude takový zazpomínání, já tu trasu znám. By to mělo být fajn. A tak tento den jsem šel směr Plzeňský kraj. Prošel jsem město Rakovník a šel jsem po cyklostezce do Sanomat. Kde jsem si poprvé přes den odpočinul a nabil své síly. A tento den jsem vždycky položil někde kameru a jenom se pro ní vracel. Tak jo, tady mají Vagabunda Lubu. Můj cíl je teďka přijít tamhle ten kopec vzadu. A za ním už budu v Plzeňském kraji. Tak tady to vypadá jako fajn místečko. Sice je tady pár mravenců, ale mám tady krásný výhled na rybníček a tam je statek. Aha, tak já tady jdu a tady dřív byla silnice a teďka je to rozkopaný. No tak to je hodně blbý. Že se nějak dostanu do té vesnice. Cesta byla v pohodě, akorát dělníci na mě koukali jako na magora, že jdu ve 33 stupních. Po této rozžhavené silnici. Tak takhle to tam vypadá. No. Tam jde úplně normálně po silnici. Tak jo, já už se nacházím vlastně u Odlezelského jezera a jdu hnedka ke Studánce. Tak jsem tady u té Studánky, načepoval jsem si vodu. A já nevím, no. Můžete se podívat, jak to vypadá. Jestli si myslíte, že to je fajn. Jako na mapách.cz byla nějaká recenze teďka z července 2024, že se o to starají a že je to pitný, že to je kojenecká voda. Takže já tomu budu věřit. A už jsem si jen vystoupal na moji oblíbenou vyhlídku v okolí Chrašťovic. Já jsem spocený jak prase, ale tady je takový secret místo, je tady taková lavička a je to, když vlastně jdete tady z Chrašťovic, tak jdete na Černou hať a jdete po silnici, tak hnedka tady za zatáčkou u pole půjdete doleva nahoru, tak to tady najdete. Je to takový tajný místo, který jsem tady našel před rokem. To je velice fajné. No a tak už jsem došel na chatu, kde se ke mně další den měl připojit táta. OK, tak já už jsem na chatě, počívám, protože jsem tady sám a zítra by se nejspíš měl ke mně přidat táta, tak uvidíme. Ano, táta se ke mně přidal a rozhodl se dojít posledních 100 kilometrů se mnou. Od této chvíle jsem nenatáčel tolik záběrů denně jako předtím.
ale i tak si myslím, že jsou super. OK, tak my už jsme vyrazili. Já už tady chillím v Manětíně, dáme si nějaký jídlo. Dneska dáme tak 20 kg, už je fakt pohodička. Vzali jsme si pizzu z Manětína a šli jsme si dát do přírody. A pak jsme zjistili, že Větnamec, který byl od nás 6 km, zavírá za hodinu. Tak jsme na to pořádně šlápli, šli jsme kolem největších slunečních hodin v České republice. Tak my už jsme bezvěrově, koupili jsme si tady pitíčka, mazlenky a je brutální vedro. Dneska dáme tak snad 25 kg, což je fajn. Sakra, tak moc čeho tady nebude. Teďka tady lítají vosy a jedna už lítá do Běrelu a jedna lítá po mobilu. Tak to je konec. No a hned potom, co natočil ten záběr, tátu píchla jedna vosa. Tak na odpočívadle tady tátu zobla včelička. Vosička, tak jdem. Tak zase mapy se překvapily, tady to je podle nich normální cesta. Tak jdem. Tak jsme tady vylezli na pastvin. Ano, takže jsme tady vylezli na pastvinu a jdem směr Rybníček, kde bychom to možná už někde dali. Tak jsme u kostelu svatého Blažeje. Tou pastou jsme prošli a jdeme se tady podívat. U tohoto kostela byla fakt velká pohoda. Ale už se začínalo stmívat a my ještě nevěděli, kdy budeme spát. Ale i tak jsem tento kostel zdokumentoval. Takže to je fajný kostelíček a my si jdeme najít místo na spaní. Místo na spaní jsme hledali až do 9:30 večer, což se mi ještě nikdy nestalo. Teď stan je postavený a jdem spát tady. Tento den jsem si zase dost užil, protože jsem se dobře najedl a ušli jsme jenom pohodových 25 km. Další den jsme zbalili spaní a po cestě jsme zase našli nějaké boty položené. A hned po prvních kilometrech jsme došli do posledního okresu, a to byl okres Cheb. Odkud jsme v dáli viděli i klášter Teplá. A přes město Teplá jsme i šli, když jsme se nakoupili nějaké jídlo a pak po hlavní směr Mariánky. A zase jsme objevovali místní přírodu. Díky tomu, že jsme si drželi dost dobrý tempo, tak jsme se rychle dostali do Mariánek, kde nebyl ani jeden člověk, který mluvil česky. V Mariánkách jsme si i sehnali oběd, který jsme hned za Mariánkama na odpočívadle snědli. A podle mého výrazu jde poznat, že už mě to vedro docela ničilo. Naštěstí jsme si našli odpočívárnu, kde byl stín, a tak jsme si mohli odpočinout. Prošli jsme přes lázně Kinžvart, a pak po hlavní silnici jsme šli směr Dolní Žandov. V této vesnici se nám povedlo potkat lidi, kteří nám opravdu zachránili den. Nabídka na sprchu. A u těchto lidí jsme pak dokonce spali i na zahradě. Takže spaní bylo celkem OK. Ráno jsme u těch lidí dali ještě čaj a pak jsme vyrazili. A pokud toto vidíte, tak moc děkujem. Tak se nám včera povedlo potkat pána, který nám nabídl sprchu, tak tu jsme přijmuli. A potom teda, když jsme se s ním bavili, tak nám nabídli nocleh, že tam můžeme spát na zahradě. Tak jsme si tam postavili stan a pak tam přišla ještě celá jeho rodina, tak se tam pokecal v pergole. Ráno nám dal ještě čaj, no moc fajn, to byl takový trail enjoy. No taky jsme se včera probírali cestu a uvidíme, jak se vstat až po modrý.
hlavně v Chebu bychom ještě po cestě měli vidět letecký den, že dneska. A tímto jsme se dostali do posledních 2 dnů, takže byl čas na to pořádně šlápnout. Ale i když nám cesta nepřála, tak my jsme si vždycky našli nějakou cestu. V poledne jsme se dostali do Chebu. V Chebu jsme trošku odpočinuli. A pak jsme vyrazili směr až. Někdy i snad cesta neexistovala. Tak cestička je furt náročná. A už to není vůbec daleko, zbývá nám 20 kiláků do konce. Je 6 ráno, já jsem brutálně mrtvý. Posledních 10 kiláků. Už je tedy skoro konec Slezska Českém nejzápadnější bod Česka. Poslední 2 kilometry. Je to brutální bolest už. A je to tady. Nacházíme se na nejzápadnějším bodě České republiky. Tady je ten kluk. A po necelých 18 dnech jsem přešel pěšky přes Česko. No tak po necelých 18 dnech jsem dorazil sám k nejzápadnějšímu bodu 600 kiláků. Takovýhle nápady už asi nebudu mít, ale bylo to zajímavé. A tímto okamžikem jsem si ve svých 16 letech splnil jeden z mých cílů. A i když jsem si po cestě hodněkrát zanadával a hodněkrát jsem to chtěl vzdát, tak jsem si vždycky řekl, že to prostě dokončím. A i tak jsem to dokázal. No, tak to byl konec. Šel jsem na nejzápadnější bod České republiky. A ani nevím, co mě čeká, co ještě bude v budoucnosti, ale určitě teďka jsem si splnil jeden takový sen. A to přejít pěšky přes Česko.